We wake, hear the birds and see the sun. Side by side our fears are done. All the good times just begun. We know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. We don't need no more. Even in the hard times, you and I can weather any storm. Before I sleep, hear the crickets, see the moon. Side by side and through. No limit to what we can do. We know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. We don't need no Bonjour, ça va très bien. Tu vas? Sorry? Where are you going now? Mauritánie. Mauritánie, now. In this city? No. Just through. Give me your passport. Yes. Teach your passport. Your passport. Camera is off. Off. Západní Sahara. Jedná se o fascinující oblast na severozápadě Afriky, která zaujme svou rozmanitostí a kontrasty. Je to země paradoxů. Na jedné straně nekonečná pustina, kde se občas objeví jen osamělý akáciový strom, hrdě se tyčící proti spalujícímu slunci. Na druhé straně, blízko pobřeží, se občas zvedne mlha z oceánu a přináší s sebou špetku vlhkosti, která dovoluje přežít několika odolným druhům rostlin a živočichů. Můžete tu spatřit velbloudy, gazely, fenky nebo i několik vzácných druhů ptáků, kteří se přizpůsobili drsným podmínkám. Většina území pokrývá saharská poušť, která nabízí nekonečné písečné duny a vyschlá jezera. Hlavním městem je Al-Ajún, kde se mísí moderní infrastruktura s tradiční kulturou. Západní Sahara je také bohatá na fosfáty, což je klíčový zdroj jejího exportu. Toto území je prakticky po odchodu Španělů neustále pod správou Maroka. Své ambice zde má i povstalecké hnutí Polisario, podporované dříve sovětským blokem s Alžírem, které usiluje o nezávislost. Zdejší vody jsou bohaté na ryby, což je jeden z mála přírodních zdrojů, které tato oblast nabízí. Rybářské lodě, často malé a skromné, se kolébají na vlnách, zatímco rybáři doufají v bohatý úlovek. Není se čemu divit. Rybolov je hned na druhém místě ve vývozu a zajišťuje klíčový příjem. Západní Sahara má pouze 0,2% orné půdy. Nemá žádné lesy, pastviny představují 19% rozlohy země, zbytek, 81%, je neobdělavatelný. Pastevectví je omezeno na vhodné oblasti, chovají se kozy, ovce a všude přítomní velbloudi. Poblíž města Dachla byly vybudovány rozsáhlé skleníky. Velká část území obsahuje také mnoho nevybuchlých min. Je třeba si dávat také velký pozor na manipulaci s kameny, pod kterými se před horkým sluncem ukrývají hadi a štíři.
Přejet Saharu je vcelku náročný úkol. Ne proto, že by to bylo nějak složité, ale zkrátka proto, že je to až příliš jednoduché. Silnice je rovná a prakticky bez zatáček. Jede se stále proti slunci. Zabavit se za jízdy tak, aby se neusnulo, je ryze obtížný úkol. Vzduch se tetelí nad nekonečnou oranžovou plochou. Sahara dechberoucí ve své rozlehlosti tu na západě objímá Atlantik, ale místo písečných dun, které byste možná očekávali, se před vámi rozprostírá spíše kamenitá poušť Hamada. Tady, v západní Sahaře, se setkává tvrdá realita vyprahlé země s tichou historií a nevyřčenými touhami.